Náš orchestr v rámci projektu Policie děkuje má jedinečnou příležitost projet celou Českou republiku a navštívit naše krásná města a jsme opravdu moc rádi, že jsme dnes mohli zavítat i k vám do Ostravy. To poděkování policie vám, hlavně zdravotníkům. Já se připojuji k tomuto poděkování a obrátil bych se právě na hudbu Hradní stráže a Policie České republiky za tento počin, protože je to takové neformální poděkování všem těm, kteří pracují a mají na starost právě řešení COVID-19 a všeho toho, co je spojené s ním. A více měsíců jsme žili v nějaké nestandardním režimu. Chtěl bych poděkovat za tento nápad a tento dárek, který potěší jak zdravotníky všechny, tak potěší i naše pacienty. Nacházíme se v době, kdy nejvíce nakažených je vlastně za celou dobu covidu tady v Moravskoslezském kraji, to znamená, nemáme vyhráno. Věřím, že i tuto vlnu určitě zvládneme a postavíme se tomu čelem. Díky zase vaší svědomité práci.